Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Norsku. Jako vypadá to docela dobře z Norsku, hezky jsme to tady ovládli, ještě teda zbývá pár osad zimního zubu, 4, abychom byli přesní. Ty si teďka budeme postupně plenit. A možná nechám tady ty dvě armády, možná bych je dokonce spojil v jednu, aby si pohrávali se zimním zubem a drželi ho zkrátka a plenili postupně ta sídla. Naše provincie jsou na tom docela blbě, minus 75, minus 7, tady plus 100, dobrý, tady dobrý. Počkejte. To znamená, my to uděláme tak, víte jak to uděláme, my to spojíme ty armády, já je spojím. Surta Ek a Styrkar Trhač. No, dobře, Surta Ek má daleko větší úroveň, level, takže... Asi není zapotřebí ho držet v pochodovém postavení, že? Takže jej pošleme do pláně Naglfary, aby tady zjednal pořádek. A Styrkar mu přenechá své regimenty. Tak, Styrkare, zanech mu vše, co ti náleží. Nep je lepším válečníkem než ty jsi kdy byl a kdy budeš, tak. A Surta Ek tady teďka bude nastolovat pořádek, plus 2. Tyhle, kolik to bylo? 6 regimentů, jenom plus 2. Nic moc. A já mu pak možná ještě časem něco naverbuju, teda až budeme mít penízky nějaký, až budeme v plusu. A bude tady držet zkrátka zimní zub. I když on to může držet zkrátka už teďka, kromě Aislingské konkláve, tam si musí dávat bacha, ale na ostatní osady by teoreticky útočit mohl. Oltář z plozenců, 8 regimentů, on má 15. Má nějaké těsnější bitvy než s Wulfrikem. Ten si to dává solidně. Tak, Wulfrika opět přesuneme, protože tady se nachází nebezpečí. Na Norsku zautočili bestie. Člověk by řekl, že jedny děti z chaosu s druhými dětmi chaosu budou vycházet, ale naopak teda, možná je to logičtější, je tady ta rodina sourozenecká nevraživost. Něco chci, já můžu stavit všude, což je fajn, ale nechci, respektive nemám za co. Respektive nebudu mít pak vůbec nic. Ti agenti by mohli dělat potíž, ale ty bys mohl do sněmu, ať to tam hezky nic s tím neuděláš, jo? Plus 3, dobrý, už se to zlepšuje. To je takový kopec. Wulfrik vylezl na kopec, rozhlédl se, zjistil, že bestie pravděpodobně šly na trolí fjord. No, uvidíme. Půjdeme sem, hlec. Já ještě chci nechat chvilku v normálním postavení, i když možná... Ne, dáme... Já právě nevím, jestli jsou tady, že když teďka zahnu, a oni se objeví tady, jakože se pravděpodobně objeví. A ještě ke všemu jsou to bestie, takže jsou ve skrytých táborech, no. Nejhorší na tom je, že já nemůžu... A počkej, my máme i v pochodovém postavení. Jak to, že tady jsme, nevím, jsme byli možná mimo provincii, asi. Jsem měl pochodový postavení tady, asi jo. Stejně nemůžu zabrat zpátky zátoku ledových ker, protože... A, můžu vlastně. A to bude stát peněz, na to nebudu mít. Ha, na to nebudu mít. Než tam dojede tenhle sen. To bude stát 2500 a příští kolo... Za dvě kola na to nebudu mít, takže to jsme na tom docela blbě. A prekérní situace. Neříkej, že budu muset rozpouštět nějaký... Já se budu muset vyhodit nějaký regimenty asi. Brutální záležitost, to známe. Přidává sílu zbraní. To říkám, že jeli sem. To říkám. Jo, ale jsme ztratili kus... Takovýhle kus jsme ztratili. On by nám asi nepomohlo stejně, to jsou taky dvě kola. Tak.
přemýšlím, jestli třeba nevyhodit tyhle ty oštěpy. A když už mají docela dost zkušeností oštěpy. Tyhle, no, to je stovka, necelá 95. Ty nemají žádný zkušenosti. Já teďka, když budu verbovat, tak oni mají zkušenosti, že jo? Takže já je teoreticky můžu vyhodit, protože ty tři regimenty já je nepotřebuju. Nebo je pro mě výhodnější je vyhodit teďka. Kolik to bude? 285, to mě jako zase úplně tak nevytrhne, ale zpomalí to ten propad. Problém je, že on tady, Gharakis tady zase verbuje. No. Já nemůžu vyjet, takhle, já bych mohl vyjet, když vyjedu, tak to bude trvat tak, 1, 2, 3, 4, 5 kol zhruba, než se tam dostanu. A když se tam dostanu, tak získám 2,5 tisíce zhruba. No, ono to bude víc, než se tam dostanu, řekněme tak 3,5 tisíce plácnu. Ale, a možná 4 kola, protože pojedu pochodovým postavením. Ale mezi tím tohle to zase opět upadne do chaosu, ty pláně na Glfiri a vůbec ta celá provincie, tady s táborem Vargů. A bude tam klesat veřejný pořádek, tím pádem zroste riziko spoury. Že já potřebuji držet tady. Zároveň potřebuji ale vyhodit tyhle tři, nebo nepotřebuji, ale je to dobrý vyhodit tyhle tři regimenty. Jenže když je vyhodím, tak oslabím armádu a tady brzo převerbuje. Za takový tři kola naverbuje armádu. Jedna za dvě kola je u mě, takže pět kol. Myslím, že minimálně pět kol bude trvat, než se ke mně dostane. Zničíme bestie do té doby a vrátíme se zpátky asi těžko. Zničíme bestie a zabereme zátoku těžko. Necháme to tak, nebudu zatím vyhazovat žádný jednotky. Nebudu vyhazovat jednotky, já je pak nebudu moc naverbovat. Vyhodíme je pak, když tak. Až budu mít prachy, tak je vyhodíme klidně. Ale teďka je nechci vyhazovat, protože ona mě zase zautočí určitě. On bude verbovat, hele, to vidíme teďka. A víš, už tady má zase armádu, už tady má Throga. Takže má dvě armády teďka. Ta je slabá, to je v pohodě. Ale tři agenty, no do prkínka, ty vole, kde to bere? On místo armády, místo regimentů verbuje Trollifjord zniče. A ne, skryté postavení. Problém je, že ty kráso, my se tam nedostaneme, abychom ubránili fjord. Co kdybychom zajeli takhle, to by nám teoreticky neměl dát přepadení, protože my budeme unavení v bitvě, kdybychom byli v bitvě. A, dobrý. A tak on na nás může zautočit, že jo, a dát tam přepad, ale to by byla jeho sebevražda. I unavení bychom byli na tom lépe. Armáda zmizela, nebo aspoň já ji nevidím teďka. Což mi říká, že bychom mohli do tábora Vargů, který obranu nemá bůh jakou. Zase ten Throg. Ty tři agenti jsou teda úžasní. Přesunout naši armádu teda. Jasně no, ono to bude zase klesat, já vím. Ale jenom o dva, což je super, to je jedna věc. Druhá věc je, no, ono to zase pak naroste, že jo, až ho dáme do toho, do tábora Varku, to je jedna provincie, ale nechci přijít o to sídlo. Rozhodně ne, tak. Asi zase všechno. Jo, mimochodem, radili jste mi v komentářích, ať naverbuju, nebo chtěli jste, ať naverbuju šamana nebo co, nebo čaroděje. Nemůžu verbovat čaroděje, když jsem na tom takhle špatně, že jo? To je snad logický. Takže to je jedna věc. Druhá věc, ještě tam byl někdo, kdo mi radil, ať se soustředím na nějaký daný typ tady skillu u Wulfrika, že to je strašně důležitý. Jo, já to chápu, já na to přijdu taky časem, jo? Nechte mě na to přijít. Neříkejte, nevyzrazujte mi tyhle věci, že tohle ve 150. kole bude zásadní, já musím stavět tohle, protože to bude pak nejdůležitější věc v celé kampani. Já na to chci přijít. A nebo klidně, to prohraju tu kampaň, mě to jedno. To je součástí toho hraní, ale nejdůležitější je to, že to objevujete, že na to sami přijdete. Vy jste na to přišli sami, když jste hráli.
ne, pokud jste si to někde nepřečetli, což teda nevím, proč byste dělali, že pak se okrádáte o ten herní zážitek, ale já taky chci přijít takhle sám. Takže jako díky za tip, ale zrovna tohle byl případ, počkejte se podíváme, tohle byl případ takový úplně ložený. Já to jako moc... Už se stáhl Parchant. Já to moc jako neskoumám ty jeho zkušenosti, teda ty jeho schopnosti nějak dopředu, to byl tady až někde prostě hnán vpředu, jo. Sorry, ale jasně, mám se na to zaměřit, ale to bude trvat ještě... kolik já tady potřebuju. Tohle můžu odemknout příští kolo, takže bych dal bodík sem. A pak další, takže další jako dva levely. A nevím, jako jasně, tohle to je zásadní, to bez sporu, to mi taky dochází, díky, že minus na udržování armády. Ale já myslím, že tady bych ještě zatím, já třeba jako mě tohle úplně neláká, jo, jakože to vyhrát. Já to prostě hraju tak, že mě to baví, já bych si dal klidně spíš toho mamuta dřív, než tamto. Protože chci vidět, jak Wulfric jede na mamutovi a kosí nepřátelé. Vlastně super. A možná spíš asi bych jel tohle dřív, abych měl silnější armádu. Jo, to je prostě různý. Každý to má jinak. Každý to má jinak, každý mu vyhovuje něco jiného a to je v pořádku. To je jedině dobře. A... tak to má taky bejt. Armáda Throgova se vrátila do sídla. Mě zajímalo spíš, kde je ten druhý hrdina teda. Dobře. Tady to vzdal Parchant. Myslíte, že má cenu útočit na oltář z Plozenců? 8 regimentů, 15 regimentů. Kolik bychom získali peněz už teda? 3,5, jsem to říkal. jsem to odhad docela dobře. No, jako jo, ale než bychom se tam dostali, tady bude naverbovaný Throg. Příští kolo, další 3 regimenty, to je 9. A my po bitvě budeme docela zranění a u nás... Ne. Úplně si to myslím, že nemůžeme dovolit. Což znamená, že se asi vrátíme zpátky do plání na Glfiry. A... tam se trváme prozatím, když tak se zase přesuneme. To je taková naháněčka tady. Dnešní díl je takový naháněcí. Čekáme hlavně na bestie, až udělají chybu nějakou. A my na ně budeme moci zautočit. Throg se zase přesunul na sever. To je úžasný, tady fakt budeme jak tajtrlíci nahoru dolů. Aha, on chce mír, jo. Ty šmejde. Tak. Hele, já bych byl pro mír. Já bych byl klidně pro mír. Mně to nevadí. Já s váma nemám problém, bestie. Vy jste mi vyhlásili válku. Vy jste zautočili na moje sídlo. Vy jste ho vyplenili a zničili a srovnali se zemí. Smířte se s následky. Zácný materiál pro mrzlé nohy. To si dělají srandu. Ty je zrovna... těch negativní události mě fakt začínají trošku krkat. Ne, promrzlý nohy radši. Já ho nedoženu prostě. Protože... no, v pochodovém bych ho nedohnal ani. Bych se zase nedostal ani na dohled. Musíme zase dolů normálně, jdeme zase dolů, něco vynalezneme. Jo, a chtěli jste vidět ten lov, jasně, lov bude, ale... mám trošku plný ruce práce teďka. Nemohu se věnovat lovu. Veřejný pořádek, ok, zvyšuje příjem při drancování ze sídel Bretonců, Jižní království a trpaslíků. To se bude hodit. Není tady něco ekonomického. Minus 10 náklady pro všechny marodéry. To není špatný. Ale já možná už rozjedu tohle, protože asi než... ale jo, rozjedu tohle. Stop. A... já si vůbec tady nevšímám té naší ekonomické situace. Jsme na tom blbě.
A budeme s tím muset něco brzo dělat. By mohl být verbíř, bych mu mohl dát maximum tohle z toho. Mohl by verbovat pro ostatní jednotky. Taký zásobovač. Jo, proč ne? Já stejně z něho dělám pak třetí armádu, to je jasný, ale... Prozatím bude takhle, aspoň pak bude mít to. Ale zase frog, zpátky. Aspoň pak bude mít levnější verbování. Tak šup. Tak co vy bestie? Budeme mít ztráty, zastav se! Kapacita místního verbování, čas výstavby pro všechny budovy, to je úžasný, no, tak zrovna kolik 10 kol. Ale vezmeme jako válečníky. Já potřebuju teďka něco udělat, ale... Tyjo, tady tak pomalej pohyb! Klidně mě přepadí, bestie! No, vidíš to, teď jsem to chtěl říct. Nemá cenu bojovat, zbytečně bychom se zdržovali, to je hotová bitva tohle. Takže automaticky vyřešíme. Ano, kuchneme je. Jak to, že přežili, mu zůstala... Získali jsme nějaký penízky, to je super. On mu zůstal... Jako opravdu. On mu zůstal jenom Kargar s 10 HPčkama. To ne, jako. To ne. Ty vole, si ze mě dělá srandu ta hra. Velikost aury dáme, potřebujeme... A teď se to bude hodit docela na druhou stranu. Ovšem zase záleží kolově, jak to stihneme. Stejně nám to nějak extrémně nepomůže v tom aktuálním minusu. Do budoucna nám to pomůže samozřejmě. Co to je tohle? Kapacita hrdiny, úroveň hrdiny při naverbování pro dlakovlky. Naverbujeme dlakovlka. Dobrý. Tak jo, hele, dáme tohle, pak dáme ty minus to udržování a... Je tohle to Throg nebo někdo jiný? Je to Throg, dobrý. Hele, já ho nechám tady. A uvidíme, co Throg udělá. A nebo ho můžu udržovat teďka takhle v tom, že se tady budu furt takhle přesouvat nahoru dolů. A on se taky bude přesouvat nahoru dolů, protože on evidentně neverbuje teďka. Takže se budeme takhle přesouvat nahoru dolů. Tady je to všechno. Konec. Nejhorší na tom je, že já budu muset to sídlo zabrat pomocí Wulfrika. A už zase jel dolů. Že já budu muset to sídlo zabrat pomocí Wulfrika, to bude stát hodně sil, tu armádu. A hodně zkušených sil taky. Což je škoda. Umírající skald. Bestiemi. No jo, bestie tady řádí pro všechny budovy. Rychlost výzkumu. Dáme všechny budovy. 15 kol, to je super. Budeme stavět totiž, až budeme mít peníze. To snad bude do 15 kol. Zabrat? Nebo zabít? Myslím, že nám teďka úplně nehrozí, takže zabereme. Usadíme se. Tak, a já budu muset pospojovat, protože... Pospojem tyhle... Tak, pospojem tyhle... Troly nebudeme pospojovávat, tyhle taky nebudeme pospojovávat. Tak, to by šlo. Proč tady nemůžu nic stavět? Škoda. Dobrý. Ještě něco budu pospojovávat. Ty oštěpy pospojí. Dobrý. Si jsme ztratili hodnost. Nebo ono se to vyrovnalo, on to je z toho trojková hodnost. Jako, přišli jsme o hodnost kvůli tomu, že budeme verbovat a budeme mít hodnost 2, ale budíš.
Tak, tady s Frogem zase budeme hrát na háničku, my pojedeme dolů, on pojede nahoru. Aspoň ho udržujeme takhle v nějakým dosahu od nás, protože s ním se mi moc bojovat nechce, jdeme dál. Jsme 12 plus, tak to je krása. Hele, ne, on se vydal kupředu. Rozhodl se vydat se kupředu. Dělá nájezd, stáhne se s hrdinami všemi, ano. Mohli bychom na něj zaútočit s pomocí Surta Ek. Jasně. Počkej, Kargar zase přepadal. Kargar je zase tady. Jsme zase minus 35, tomu přesně se léčej, že jo? Asi tak to je tím. Můžeme na něj zaútočit? Můžeme na něj zaútočit? Nemůžeme, on je zase přesně v tom dosahu. Ne, přesně v tom dosahu. Ajajajajajaj. My můžeme zaútočit, ale no nemůžeme, on je zase přesně v tom dosahu. Já, můžeme udělat přepadový postavení, si myslím. Přepneme. Bychom mohli tady před bažinama vytvořit přepadový postavení. Uvidíme, jestli se trok odváží k ničemu. A mezi tím jdeme dál. Tak hezky to bylo takový, jako jsme chytili takový hezký. Wood? On se jako prošel kolem toho a to přepadení jako nic. Tak jako fakt jako nic. Tohle ale budu bojovat. Se to asi prohrajeme. Snad ne. By mělo být, já bych ocenil, kdyby to třeba dávalo hlášku jako, že jsme se pokusili o přepad, ale nevyšlo to, nebo sorry, zaspali jsme, prošli kolem nás, jo, neviděli jsme ho, nebo nechtělo se nám na něj zaútočit, takovýho. Abych jako věděl, jestli teda fakt se o ten přepad pokusili a prostě neměli jsme štěstí, anebo prostě si jsem to tam blbě postavil. A kolikrát mi přijde, že ty armády, že ten přepad proběhne v takový neskutečný vzdálenosti, než je ten jakoby dosah té armády v tom postavení. Kolikrát oni projdou kolem mě a nic samozřejmě, že jo. Což naznačuje to tomu, že to bude ta jako, že nám to prostě nevyšlo, že jsme neměli štěstí. Jo, no, máme tady něco jakože jako výhodný nějaký postavení. ani jako náhodou, hele. Kde je konec mapy? Tady je konec mapy. Můžeme leda ho jakože donutit přijít co nejdál, aby byl co nejvíc unavený. Takže, helejte se. Válečníci budou tvořit střed. Naši kopíníci, nebych měl spíš dát naopak, že jo, když jsou vlevo a vpravo, tak dáme vlevo a vpravo takhle. Ať má moje duše klid. Když to není přeházený. A no, velitel určitě musí být někde tady, protože ten, když padne, tak jsme v háji. A předpokládám, že asi takhle dáme. Tak, zahájíme bitvu, zrychlíme to. Froga pravděpodobně neporazíme. Tak teoreticky bychom se mohli vrhnout čistě na Froga. A zkusit porazit jeho. S tím, že oni pak zdrhnou, ne? Co myslíte? Kde je dostřel? Ten dostřel je fakt slabý, hele, to asi nedáme, takže se vrátíme, to je asi zbytečný. Všichni trolové jsou vlevo.
Tak. A si stěla nějaký kouzlo. Tak. Tak. Zastavte ty. Dělejte. No, Throga asi nestihneme zabít. Zautočte, proč tam stojíte? A jenom stojí. A už zdrhaj. Oba regimenty už zdrhaj. Ten Throg tam dělá paseku, on je strašně silný. A ještě trolové tam, že jo, do toho. Je vtipný, že teda obouruční... To jsou šampioni a dvojkoví šampioni. Aha, tak to jo. On má zkušenou armádu ještě ke všemu. Jo. Tam ta šance není příliš velká. Ty už taky zdrhaj. Jo. Uznáváme porážku. Jasně, dobrý. Nemá cenu prodlužovat. Těsná porážka. Super, nejsem jistý teda tímhle, ale budíš. Uvidíme. No, Zuba porazí Surtaek, ale škoda, že prošel kolem našeho přepadového postavení. Ještě jednou si postěžuju na něco, na co jsem si stěžoval už docela hodněkrát v téhle sérii, a to na optimalizaci. Norska je jedno z nejhůře optimalizovaných DLC, který zatím vyšlo pro Warhammer. A jako sorry, ale aby se mi ta hra po bitvě, po takhle malý bitvě nahrávala 5 minut. Když za elfy, za bestie, za Warhammer 2, ale budíš, to je jiná hra, za říši, za trpaslíky, teďka občas hraju, tak jako občas se tam taky narazí na nějaký delší loading, ale to je tak minutu třeba, dvě maximálně. Při těch nejhorších případech a většinou je to okamžitě, ale tady 5 minut, tak jako ne, ale. A ty frame dropy jsou stále. Norska je fakt špatně optimalizovaná. Se nedivím, že jí dávali zadarmo k Warhammer 2. A jo. To bolelo. Naštěstí to nevyplnil, což je super, ale už se nestihne nikam stáhnout. Mě vždycky překvapuje, jak ten Throg má ještě spoustu energie. Má pohyb ještě. Kyslev se nám tady nějak začíná trošku kyslevet. Přepadení. Ona to je až vždycky potom, ta hláška. Já bych to chtěl vidět i průběhu toho nepřátelského kola. 1900, proudy bolesti, zničení frakce, drtiči lebek, kmen Goromadny. Goromadny kmen. Koukám, a kdo ho zničil? Kyslev? Se nám zhoršují vztahy. OK, takže my jsme v mínusu a jsme pěkně hodně v mínusu. A je to způsobeno tímhle, protože to je poničený a negeneruje to příjmy. Ty kráso, my jsme na tom docela blbě, hele, já vám povím asi. Což znamená, že tenhle Yoda musí být zničen.
Ne, z dosahu zase. Ne, jo, jo. Super. Automatika. Zabit. Peníze, peníze, prosím, prosím, hodně peněz. To je docela dost peněz, to beru. Dík. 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 A tady uděláme tohle. Už by se nesměl, jak to tady obchází. Bude z dosahu, ne? Jestli bude z dosahu, to umlátím. Tak ho umlátím klávesnicí. Naštěstí, automatika. Šmejdeden. To by mohlo být tak za 2,5, ne? Co to je tohle z toho? Může mi to někdo vysvětlit? Stoupenec. Otrocký dělník. Super. Počkej, jak to, že jsem nikomu nedal? Co to je? Co to dělá? Zbroj. Obrana byla zblízka. Zbroj, obrana byla zblízka. Komu to dáme? Dáme to nějakým tady kopiníkům. Tak. Co to je za hnusný zvyk, který se nám rozmohl, že ti hrdinové přežívají s minimálním množstvím HPček? Čtyři procenta není mnoho pro doplnění jednotek, 555 může, to jsou pro mě dvě kola, takže bereme peníze. Stejně zemřel, jo, tam ten přežil s 10 HPčkama, tenhle ukázal, že jak přežil v bitvu, ale prostě, teď budeme mít ještě ztráty. Fucking hell, příští kolo. Dobrý, ale my se stáhneme rychle, tohle to musíme opravit, to je super. A tohle nám úplně nepomůže, co se týče příjmů. Škoda, no, každopádně, tohle by stačilo pro dnešek, tady to bylo až. Když jako ve výsledku jsme se furt plácali. To, aha, my tady nemáme. 584. Příjmy 10, jo, to je fakt hrozný. Uvidíme, necháme to na příště, abych hrál sice dál, ale není čas, musíme to držet zkrátka. Já vám tady moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle epizodu, tenhle díl, tohle video, tady Total War Warhammer z našeho Let's Play za Norsku a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.